Hi everyone, my name is Teresa and I teach Czech. Today I have prepared a special Christmas episode for you. In the first part of this video, we will take a Christmas walk in Prague, and in the second part, we will talk about Czech Christmas traditions. If you find value in my videos, subscribe to my channel and hit that bell button to receive all notifications. Here we go! Tady je krásný výhled na Prahu. Je zima a tak piju horkou čokoládu. Je výborná. Trdelník je populární dezert pro turisty, ale ne pro Čechy. Proč? Protože trdelník není typický český dezert. Tohle je Karlův most. Je to nejstarší a nejkrásnější most v Praze. Karlův most je magický. Wow, to je velký pes. Tito psi nejsou symbolem Vánoc, ale jsou roztomilí. To je super. Muzikanti krásně hrají na Karlově mostě. Tohle je staroměstské náměstí a tam je vánoční strom. Vánoční strom je krásně ozdobený. Každý rok jsou tady vánoční trhy, ale letos tu nejsou. Kapr je tradiční vánoční ryba. A toto je vánoční jmelí pro štěstí. Já piju svařák, neboli svařené víno. Tady jsou krásně ozdobené ulice. Nakonec večerní staroměstské náměstí. Jaké jsou symboly pro české Vánoce? Adventní věnec, ozdobený vánoční strom, vánoční cukroví, jmelí, dárky, betlém a Ježíšek. Ježíšek přináší dárky. Ne Santa Claus, ale Ježíšek. Jaké jsou tradiční Vánoce v České republice? 24. prosinec je Štědrý den. Lidé se připravují na Štědrý večer. Balí dárky, vaří, poslouchají koledy a děti se dívají na pohádky v televizi. Jaká je tradiční vánoční večeře? Hrachová nebo rybí polévka, bramborový salát a kapr. To je tradice, ale také jíme bramborovou kaši, řízky nebo lososa. Také milujeme vánoční cukroví. Moje babička každý rok peče 12 druhů vánočního cukroví. Po večeři zvoní zvoneček. Děti a dospělí jdou rozbalovat dárky. O půlnoci jdou lidé do kostela na půlnoční mši. 25. a 26. prosinec je volno, lidé nepracují, ale odpočívají. Lidé se navštěvují a užívají si volno. That's it for today's Christmas video. I hope you liked it. Write me a comment and describe your Christmas traditions in your country. Thanks for watching and Veselé Vánoce a šťastný nový rok! O půlnoci jdou věřící lidé na bramborovou kaši, dárky přináší bramborový Ježíšek.